Dobré odpoledne, vážení přátelé, dobré odpoledne, vážení posluchači. Dnes se setkáváme v trošku neobvyklou dobu, v pondělí, ale je to z toho důvodu, že se nám blíží významné datum. Totiž 21. srpen roku 1968. Nenechte se mýlit, je opravdu rok 2010, není rok 1968, ale já bych tento a příští týden chtěl v rámci svých úvah nejen citovat to, co dává k dispozici nám, čtenářům denní tisk, ale chtěl bych ocitovat taky trošku svých vzpomínek, jak já jsem viděl rok 1968. Ale než se podíváme na rok 1968, já bych se chtěl podívat trošičku dříve, a totiž někdy do roku 1962. Nevím, jestli to bylo přesně v roce 1962, musel bych se podívat do nějakého historického kalendáře, ale vím naprosto jistě, že bylo před Vánoci, a vím naprosto jistě, že jsem měl tehdy na vysoké škole strojní právě hodinu cvičení z matematiky. A nějakým způsobem, už si nevzpomínám jakým, přišla najednou mezi nás studenty zpráva, že dochází k blokádě Kuby a že Spojené státy si připravují jaderné zbraně. My jsme pochopitelně vůbec nevěděli, nerozuměli jsme v té době, co to znamená blokáda Kuby. V té době jsme nevěděli, že existuje Kuba. V té době jsme nevěděli, že existují nějaké nepřátelské vztahy. A přesto ta zpráva z rádia, ať to bylo v roce 1962 nebo kdykoliv později, působila na nás tak, že nás psychicky úplně rozložila. Protože v roce 1962 byl hluboký mír. Já si vzpomínám, že jsem začínal svoji druhou vysokou školu a že skutečně tehdy jsem žil v tak jiných myšlenkách, než co to znamená válka, že jsem byl hluboce zasažen. To jsem pochopitelně ještě vůbec nevěděl, že bude nějaký rok 1968. Mezitím přišlo mistrovství světa ve fotbale v roce 1964. Potom tuším panenkovská dloubáková penalta, kdy jsme se v Itálii stali vicemistry světa a tak dál. Mnoho krásných věcí, mnoho krásných dovolených, první dovolený v zahraničí a ten život plynul jako báseň. Jenomže bohužel plynul jako báseň jenom pro nás. My jsme si neuvědomovali, že už v roce 1962 stojí svět na prahu třetí světové války. Já si myslím, že všichni pamětníci, kteří si chtějí říkat pamětníci, by mě museli přiznat s hrůzou, že vůbec nic o těch tajných jednáních, o těch tajných zbrojeních, o tajných přípravách jaderných bomb a letadel nevěděli. Oni si mysleli, že rok 1968, přípravy na rok 68, bouření českého davu a vymýšlení nějaké třetí cesty socialismu s lidskou tváří, takže je nějaká naše absolutní novinka. Já sám už tady dva roky razím heslo, že chci kapitalismus s lidskou tváří a podívejte se, jak dopadáme. No a jestliže mám tedy uvést tu historii roku 1968 trošičku na pravou míru, tak bych chtěl připomenout absolutně všem, kdo se o tu dobu otírají. Především si zajděte prostudovat historii, jak Česko byl jenom pupík, který plaval někde na hladině moře a vůbec nevěděl, z čeho vlastně rok 1968 vznikl. Konečně já jsem si teď uvědomil, že ten český pupík ani vůbec nevěděl,
co se stalo v roce 1989 v Maďarsku. Připomínám, že když někdy v podvečer Český rozhlas hlásil, že vojska řeší povstání v Maďarsku, no tak jsme vůbec nevěděli, o co jde. Jestli někdo nám tvrdí, že věděl, o co jde v roce 1959 v Maďarsku, tak lhal, až tisknul. A do dneška je situace neměnná. Ať bych vzal jednoho z těch takzvaných pamětníků za druhým, ať bych je tady posadil k sobě do křesla, položil bych jim velice jednoduché otázky. Co si myslíte, že bylo původem let 1959, 1962, 1968? To ty armády, které přišly do Česka, opravdu si myslíte, že sem přišli bojovat kvůli nějakým písničkářům nebo kvůli tomu, že my jsme si tady chtěli vybojovat třetí cestu a stát se nezávislými? Prosím vás, nechte se vysmát. Šlo o obyčejné rozdělení Evropy a já jsem již tady mnohokrát říkal, že Česko v armádách NATO i Sovětského svazu bylo bráno jenom jako území, které tank musí přejet během několika hodin, letadlo přeletět i s plně naloženými bombami během několika minut. Já jsem tehdy měl to štěstí, že jsem byl na vojně. A zrovna to bylo v období, protože ono už je to promlčené, tak to bylo v období, kdy jsem se sám připravoval na to, jak by vlastně vypadala situace, kdyby část české armády se musela vysadit například ve Švýcarsku v týlu nepřítele a tam způsobovat škody nepříteli, odtamtud se probíjet zpátky do Německa. A to bylo všechno propracované na minuty, na hodiny. Tam bylo pečlivě řešeno, co se stane, když prostě na to udělá tu operaci a onu operaci. Tam, když já jsem byl na vojně, tak to skutečně byla nejžhavější současnost, kdy armády na obou stranách si území České republiky pouze připravovali k tomu, aby pakliže dojde ke střetu, k zahájení třetí světové války, aby, jak se správný vojevůdce, třeba Suvorov, říkal, že je třeba, chceli vést země válku, aby již dávno při zahájení války byla na tom území, aby byla co nejdál od svého. A to byla doktrína obou armád, obou seskupení. Varšavská smlouva viděla, jak krutě se připravuje třetí světová jaderná válka. NATO se krutě připravovalo na to, že by potřebovalo až někam na Ukrajinu, aby uchránilo západní Evropu. Takže jestliže já od roku 1968 a že se nám blíží, i když nekulaté výročí, slyším o tom, jak tady lidé bojovali proti tankům, tak je to, prosím vás, směšná plkačka, protože to jádro pudla bylo úplně někde jinde. Češi tam nehráli ani tu nejmenší roli, to byla všechna jenom vojenská karikatura.